ve chvíli, kdy se žena začne otevírat, začne vlastně ukazovat a projevovat svoji zranitelnost, která, pozor, není jenom o projevovaných emocích, ale patří k tomu asi ze začátku nejvíc, tak ono je to, že jo, ta žena se staví do své síly. Silná žena potřebuje po svém boku silného muže. Ono to samozřejmě toho muže tahá a tlačí do jeho vlastní síly. A zpravidla, nebo ne vždy ten muž je na to připravený, ne vždy je třeba i popředu, to spíš asi málo kdy. A může se tím cítit na jednu stranu ohrožený, protože neví, nerozumí, neví, co se děje. Ti naši drazí milovaní nás chtějí prostě chránit. Pro ně je nejdůležitější svoji rodinu chránit, a abychom byli v bezpečí. A vlastně jako ta ochrana a to, že vědí, co se děje, je taková jako jedna z těch důležitých věcí. A ve chvíli, kdy žena bez důvodu pláče nebo projevuje emoce, tak oni neví, co se děje. A je v tom stres, protože najednou ztrácejí kontrolu. Najednou mají pocit, že je něco špatně a nevědí, co. Je to obrovsky znejišťuje, protože vlastně to se dotýká té jejich bazální funkce v tom vztahu, toho zajištění bezpečí a toho, té ochrany. No, že vlastně najednou mají pocit, že nás dostatečně nechrání, protože je něco špatně. To je důležité, myslím si, pro nás, abychom to tam jenom měli někde v povědomí a abychom o tom věděli, že tohle se těm mužům děje. A druhá důležitá věc je, že my vlastně nemůžeme ty chlapy naučit to přijímat a s tím žít. Není to náš úkol a nám to nepřísluší. Jediné, co můžeme dělat, je vlastně v tom být a pokračovat v té cestě toho, že to komunikujeme, že se v tom sami vyznáváme. Oni i poté, co dojde k takovému jako třeba velkému počátečnímu průlomu, kdy je toho hodně, kdy je to hodně emotivní, kdy je to i hodně třeba extrémní, tak se to začne sklidňovat, tak vlastně nějakým způsobem ty emoce už potom nejsou tak intenzivní, a když jsou, tak to má nějakou příčinu, kterou zpravidla ten muž už zná. Takže nezavírat se, zůstat v tom je jako první věc. A druhá věc je komunikace. Třetí věc je, když už teda chceme nějakým způsobem ty muže kvůli sami sobě, aby nám v tom bylo dobře a aby nás přijímali a přimět k tomu a přivést je na tu cestu jejich vlastní zranitelnosti a přijímání těch emocí, které se projevují kolem nich a v nás, které se dějí, tak jediné, co můžeme udělat, si myslím, je podpořit je, aby oni sami se nějakým způsobem dostali v sobě k možnosti a schopnosti pracovat se svými vlastními emocemi, se svojí vlastní otevřeností a zranitelností. My je samozřejmě svojí otevřeností a zranitelností do toho, jak jsem řekla na začátku, sami vlastně tlačíme, nebo vlastně tam oni mají ten energetický tlak k tomu, aby to vyvážili. Ale zároveň existuje spousta cest i pro muže dneska, díky bohu za ně, kdy můžou v bezpečném kruhu mužů, chlapů, se otevřít a vlastně se vůbec potkat tady s těmi rovinami, které nám jsou zkrátka jednoduše přirozenější. Je to pro nás mnohem přirozenější projevovat emoce, pracovat s emocemi, otevírat své srdce. Ti muži to mají jinak, že jo? Ale vlastně, a mluvím i z vlastní zkušenosti, že když jsem byla tady v tom místě, které popisuje tazatelka, tak já jsem z toho byla taky nešťastná, protože jsem měla pocit, že se úplně míjíme v tom vztahu, že vlastně jako nejsem přijímaná. Měla jsem obrovský strach, že ten vztah skončí, protože jsme byli najednou každý úplně někde jinde. A pravdou je, že můj muž teda z toho nepanikařil, ale já jsem se cítila, že jsme úplně někde jinde a že se nepotkáváme. Najednou v tom vztahu jsme se nepotkávali a mě z toho bylo smutno, těžko, měla jsem strach, že to ohrozí prostě ten vztah. Takže co jsem udělala já, bylo, že jsem začala zkoumat, respektive jsem se pohybovala díky bohu v prostředí, kde jsem věděla, že existuje
Cesta pravého muže, že existují dejdovské knížky. V té době teda bylo k dispozici tady tohle z toho hlavně. Cesta pravého muže začínala. A já jsem začala svého muže podporovat v tom, aby do toho výcviku vstoupil. A komunikovala jsem to tím způsobem, že to nedělám kvůli němu, ale hlavně kvůli sobě. Že naprosto sobecky chci, aby do toho investoval čas a peníze, protože to potřebuju já. A bylo důležité vlastně, že jsem, alespoň zpětně, když se na to dívám s odstupem času, že jsem nemluvila o tom, že on je špatně, že on něco nezvládá nebo neumí, ale že já něco potřebuju. A v rámci jeho ochranářského a zachraňovacího impulzu nějakým způsobem k tomu dospěl a vnímám, že jeho účast tady v téhle té skupině byla zlomová v tom, jak jsme potom dokázali pracovat dál v našem vztahu a právě jako se zranitelností, vzájemnou otevřeností, pravdou, přijetím toho, co se děje, schopností o tom mluvit a tak dál. Ono těch možností je víc, jak jsem zmiňovala, jsou dejdovské knihy, je tady výcvik Cesta pravého muže, existují mužské kruhy, na internetu se dají vyhledat. Dneska je k dispozici i třeba projekt Otec v akci, který je financován Evropskou unií a také vlastně je veden muži kolem Zdenka Webra a Cesty pravého muže těmi mentory a lektory. Je skvělá kniha a teď se musím podívat do poznámek Srdce muže. Srdce muže od Pavla Michalíka. Takže když byste chtěli a hledáte tu cestu, jak toho svého partnera přivést také ke zranitelnosti a k tomu, aby vás vlastně chápali a nezatracovali, tak ta podpora v tom, blíží se Vánoce, je možné nakoupit knihy a tak jako podsouvat nenásilně, ale a nemanipulativně, protože manipulace je bohužel, by se nám nevrátila v dobrém, takže nenásilně a s respektem k tomu, kde ten muž zrovna teď je a s respektem k sobě sama a svým vlastním potřebám vlastně v tom být. A pokud to dlouhodobě nezabere, nebo je vlastně zavřeno u toho muže, i třeba po několika měsících. Pokud tam je nepřijetí a třeba i komentáře stylu jsi hysterická, jsi taková onaká, tak já bych si položila upřímně otázku, proč s takovým mužem jsem a jestli dál s takovým mužem, který mě nepodporuje a vlastně nechce podpořit ve své přirozenosti, v mé přirozenosti, jestli je to vztah, který vlastně je pro mě ten správný a naplňující. A teď chápu a vnímám, že jdu do vod, které nejsou příjemné, ale pokud je to jako dlouhodobý stav a vy budete chtít se trvat a vytrvat na té svojí cestě, kterou jste nakročili, tak to bude otázka, nebo je otázka, kterou je potřeba si taky položit. A byť může vypadat jako nepříjemně, ale může přinést i potom důležité vhledy, které nemusí znamenat konec vztahu, ale můžou znamenat právě průlom potom v tom, co se v tom vztahu bude dál dít.